level d- What? Docela jsem se dneska zasmál. Docela to bylo NE! Klid, klid autíčko. Dead, ta moje je lehčí. Dobrý, dobrý, pohodě. Sub za sub, vole. Jsem nějaká donášecí služba nebo co, vole. Sub za sub! Co kdybys mi dal zub za zub? Ne, co kdybys mi dal lízátko za lízátko? Ne, jo! Zarepem to, ne, vole. Je mi 10, vole. Narodil se kluk, vole. Ne, nebudu zlej. Ne, do pr... Kdo vymyslel, že poletíš vrškem, otočíš se tam 50krát? To vymýšlel jaký retard, tuhle mapu. Proč jsem si ji stáhnul? Proč jsem to vůbec dělal? No, jako naučilo mě to trochu s mým autíčkem jako manévrovat, jo? Ale... Za jaký nervy, vole? Jo! Pojď. Já jsem se tu tknul toho křídla debilního posranýho. Dobrý klid, já nebudu reagovat, to jsem klidu. Tohle už je jednoduchý, tohle si to dám. Ta mapa je dobrá, naučí tě s tím autíčkem korigovat, ale... Taky víš, co tě naučí? Reagovat. Nenávidět tu hru. No. Což... Ne. Hej, já vždycky při konci udělám stejnou chybu, dejte mi už facku normálně. To já už se těším, až založíš ten privát. Můžete mi slíbit někdo. Jestli vás někdy potkám a budu mít 100 000 subů, tak mi jděte za tohle facku, ale to už není možný tohle. Tak jestli mě potkáš, tak... Doufám. Zmetku, vole. Co ti bude přáno, to dej, vole, jak se říká, vole. Sakra, vole. Ne, tuhle mapu nemám rád a tuhle část nesnáším, vole. Tady ta část je vždycky úplně na hovno, protože tady když udělám jednu botu, tak to můžu dělat znova. Tady ta část je co jako jeden z velkých mých hnusných snů. A přitom je to poslední část téhle mapy, vole. Jo. Ne, moc rychle. Moc, jo.